Informátor má nějaký nový info. Šéf se s ním dnes setká. Snad to bude za to stát. Vím, kde se nachází testy a odpovědi k maturitám. Musíme je získat, jinak neodmaturujeme. Plánovač to zařídí. Zavolám špiony, aby zjistili vše, co se dá. Jen jedna kamera hned po vstupu do školy. Přes všechny opouští školu. V 7 můžeme začít. Získala jsem klíče od hlavního vchodu. Kód k zabezpečení je 5231 a zacykluju záznam na kameře. Perfektní. Dostaneme se do školy, vyfotíme dokumenty v ředitelně a zmizíme. Vše proběhne hladce. Dovnitř nikoho nepustíme. Přes nás se nikdo nedostane. Přízemní čisto. Kdyby něco, tak se o to postaráme. Nahoře je čisto, ale proč sakra lezeme do té školy, když je není vyučování? Kámo, právě ve těch dokumentů jsme koukli. Vidíte hoši, já mám nepnu. Hele, tady to je, pojď to je fotit. Luka, jest to hodnotu. Mizíme. Pojď, zdrváme. Kde jsou? Vy jste ani nestříleli? Tak příště. Máte všechno? Jo, to by to ještě nebyly. Jsme všichni? Mizíme! Yes, dali jsme to. Jen možná odmaturujeme. Hlavně to nezakřikni. Kámo, Benga, zdrháme! Hej kámo, to nedáme, oni nás chytí.